jedno lidové úsloví říká mít srdce na dlani, nebo ten člověk má srdce na dlani. A chce se tím říct, že je tak dobrý, štědrý, milosrdný, že opravdu jakoby do svých dlaní položil své srdce a s touto láskou přicházel k druhým lidem. Stejně tak by se možná tento výrok dal použít i v jakémsi lehce negativním slova smyslu. A to tak, že by byl člověk, který by své srdce položil na dlaň jako něco výstavního. Podívejte se, jak jsem skvělý, úžasný, jak se mi daří všechny věci, jak úžasně vypadám. Ježíš a slavnost nejsvětějšího srdce Ježíšova nám dnes ukazuje ten první postoj. Postoj, ze kterého alespoň pravděpodobně vychází i to lidové rčení mít srdce na dlani. Ježíš totiž, když se ukazuje na jeho srdce, říká člověku, já jsem za tebe nabídl všechno. Dal jsem za tebe svůj vlastní život, své vlastní srdce. V podstatě, jako by říkal, toto srdce tluče za tebe a pro tebe. V něm je tvoje záchrana, spása, v něm ses ty stal Božím dítětem. V tom je krása a nádhera dnešní slavnosti, že nás Bůh ujišťuje o tom, jak veliká je jeho láska k člověku. Už izraelskému národu říká Bůh, že si jej vyvolil ne proto, že by byl veliký, četný, a říká, vyvolil jsem si tě proto, že mi na tobě záleží. Stal ses miláčkem mého srdce. A v Ježíši si Bůh zamiloval každého z nás. Ježíš totiž svou smrtí na kříži vykoupil a zachránil nás všechny. Neznamená to, že bychom museli být zachráněni, ale znamená to, že můžeme být zachráněni. Že pokud reagujeme na tento Boží skutek vůči nám, pak se nám otevírá cesta ke spáse. A to dokonce i přesto, že nejsme perfektní, ideální, že naše skutky jsou někdy zlé, někdy až strašné a hrozné. Ale pokud nás Bůh miluje, otevírá nám k sobě svůj přístup. Dává možnost každému z nás, abychom přicházeli, litovali toho, co je zlé v našem životě a toužili znovu na Ježíši postavit svůj život. Znovu čerpat z této lásky a jít dál. Možná právě na komplikacích našich životů můžeme nejvíce poznat, co je to opravdová láska. Že to není to dokonalé ideální srdce, které vypadá hezky. Ale častokrát je to srdce, které je zraněné, bolavé, obtížené, kdo ví čím vším možným. Ale je to srdce, které i přes všechny tyto těžkosti chce milovat a může milovat. Ježíš nám ukazuje, že jeho srdce bylo probodeno za každého z nás. A i přes tuto velikou ránu to neznamená, že by nás Bůh odsoudil. Že by řekl, vy jste mi zabili syna a tím jsem s vámi skončil. Naopak, protože on položil život za nás, máme k Bohu přístup každý, kdo po něm toužíme. Ať je tedy ta dnešní slavnost skutečně povzbuzením v naší lásce, nejen k Bohu, ale i ke druhým lidem. Jak říká hezky apoštol Jan, když se milujeme, Bůh zůstává mezi námi. Když dokážeme jeden druhému odpustit, když mu dokážeme vyjít vstříc se svou pomocí, když dokážeme i my položit své srdce na dlaň pro druhého. Ať je tedy Ježíšovo srdce vzorem pro každého z nás. V těch litaních, které potom po mši svaté zazní, tak v jejich závěru je nádherná prosba Ježíši tichý srdce pokorného, přetvoř naše srdce podle srdce svého. Nejsme to tedy my, kdo vytváříme pokorné srdce v našem životě, je to Bůh,
kdo přetváří nás lidi ke své podobě. Nechme se více a více proměňovat Ježíšovou láskou.